Tak já vás zdravím u dalšího tutoriálu. Dneska se budeme zabývat v After Effects maskama. Někteří už je možná trošku víc znají, pro některý to bude jako pro začátečníky. Já vám ukážu takové náznaky, jak vlastně masky využít v After Effects, k čemu je vlastně můžete všemu použít. Takže si vytvoříme novou kompozici. Zatím jenom tady tenhle preset si necháme a já vám ukážu první možnost, jak vlastně použít masku, a to u textu. Nejdřív si vytvoříme nějaký pozadí, aby to bylo líp vidět. Jo, třeba tady to je jedno. A nějaký text si sem napíšeme, trošku větší. Takže třeba... Ahoj, jak se máte? Tak. A teď si tady vytvoříme masku. Maskovací nástroje jsou tady tyhle ty dva. Tady tenhle vlastně slouží pro nějaký pravidelný vlastně tvary a tenhle dá se říct tou, tady to je takový pero, kterým si tu masku můžete sami nakreslit, svůj vlastní tvar. Takže my právě použijeme tady tenhle, jak vidíte, klávesová zkrátka je pro něho Gčko, takže si na něj klikneme a ne na tu vrstvu, na to pozadí, ale na ten text si uděláme tu masku, nakreslíme si tam masku, takže tady už mám ten nástroj a vytvořím si takhle první bod a druhý bod zase kliknu, ale držím. A vidíte, že já takhle s tím můžu zaoblovat. Čím mám vlastně kratší tadyhle ty dva body, tak tím lepší, hladší dělám to zaoblení. Když to roztáhnu, tak vidíte, jakou udělám takovou křivku. Takže takhle si s tím můžete různě hrát. My tady uděláme jako kdyby takovou elipsu, takže takhle vidíte teď třeba takhle. Jsem trošku nevychytal, ale ono to bude stačit takhle pro začátek. Tak, máme nakreslenou tu masku a já budu chtít, aby ten text se vlastně přirovnal k tomu tvaru, bude vlastně mít, bude jako kdyby ležet na té křivce, přesně podél těch, vlastně podél té vlnovky takhle. A můžu taky vám vlastně ukázat, jak udělat to, aby ten text vlastně kopíroval i tvar té křivky. Takže si tady dejte v té vrstvě textu, si dejte text, path options, a tady u toho path none si přeměňte na mask 1. Teď vidíte, že nám to vlastně skočilo na ten vlastně na ten tvar té masky. Tak, teď se samozřejmě nic neděje a já budu chtít, aby se mi ten text vlastně pohyboval po té křivce. Takže tady stačí jenom v to first margin tady s tím hejbnout a teď vidíte, že se nám ten text takhle vlastně pohybuje přímo po té křivce. Jo, tady to sice trošku skáče, tady to není moc rovný. Tady se s tím dá určitě něco udělat. Tady pokud vlastně budete chtít, tak si tady nastavíte to, aby se ty písmena ještě nějak deformovaly a podobně. Ale tohle je teda pro ukázku. Vlastně tohle obecně slouží k tomu, pokud budete prostě chtít, aby ten text byl nějak ohnutý, aby prostě nebyl rovně, ale dejme tomu, že prostě budete chtít udělat dejme tomu ten text jako kdyby do půlkruhu, tak si tady zase uděláme masku. Takhle, no to jsem zase nevychytal, ale to je jedno. Takže zase si tady dáte mask, pat mask 2, jo. Zase příklad, tady prostě budete mít někde nějaký velký nápis a budete ho chtít do kruhu, takže pomocí tohohle to jde udělat. Jako další příklad si ukážeme, já vymažu zatím ten text a dám si sem
Vytvořím si jednak novou kompozici a já si tady dám zatím tuhle, protože si sem dám fotku z foťáku, takže takhle přesunu. Tady vidíte vlastně fotku mýho kamaráda. A já budu chtít zase, to už určitě znáte, vytvoříme si novou vrstvu. Můžeme třeba nechat i, třeba dáme tu modrou, aby to bylo líp vidět. Tak zase, buď si budete chtít, aby vlastně tady okolo těch krajů bylo černo nebo jiná barva, budete chtít, budete se chtít vlastně jako kdyby soustředit na střed toho obrazu, takže to dáte samozřejmě nad tu fotku a buď, jak už vlastně víme, tak si tady můžete dát masku kulatou a když na ni takhle dvakrát kliknete, tak se vám to samo udělá. To vlastně nebudu už popisovat, protože to všichni známe, jak se tohle dělá. Tady si samozřejmě teda pro ukázku dáme jenom subtract, mask feather. A já tady mám, tady hýbu s nějakou jinou, ale maskou, pardon. Takže ještě jednou, takhle, subtract a mask feather. Nevím, proč to nic nedělá, abych se přiznal. Nějaká zrada. A vůbec nevím, jo, už, dobrý. Takže tady vidíte, akorát jsme to museli více rozto. To je jedno. Jo, takže tohle je nějaký vlastně pravidelný tvar. A já budu chtít si vlastně ten... já si to teda ještě změním tu barvu, protože to je fakt blbý, takže si tady dáme layer solid settings. Dáme si tu černou, klasickou. A budeme chtít si vytvořit tu zase masku, masku vlastní, takže zase tady si vezmeme ten pen tool. A nakreslíme si takhle svůj tvar, takhle třeba můžete různě. Uzavřete, zase dáte subtract. Vždycky, když chcete rozbalit u té vrstvy všechno o té masce, tak dáte 2x mm. Teď tady stačí jenom teda zase rozmazat. Vidíte, co to udělá, jo? Dám ještě víc. Jo, samozřejmě tu masku si můžete libovolně upravovat. Zase musíte si změnit tady na, na ten selection tool a s těma bodama ty body si můžete takhle jednotlivě upravovat. Jo. Vidíte takže, jak vlastně použít tu masku na tohle. Takže tohle by byla další věc. Jako další vám ukážu vlastně tu aplikování masky u nějakého efektu. Takže si sem aplikujeme no, new adjustment layer a na ten do té vrstvy si dajte efekt blur and sharpen a CC radial blur. Tak a tady si dejte amount na nějakých, to bude asi moc, ale After Effects se mi nějak dneska moc nějak zpomaluje, jak vidíte. Je to práce nějaká divná, nevím vůbec proč. Takže tohle asi nebude dobrý nápad, takže ještě zkusím jednou. Třeba fast blur zkusím. Jo, tak teď vidíte, že jsem to vlastně trošku rozmazal. A já budu chtít udělat ještě lepší efekt, aby to pozadí okolo té osoby bylo ještě víc rozmazanější. Takže zase mám tady tu ten efekt, tady v té vrstvě, zase si dám pen tool. A začnu tady vlastně vytvářet tu masku. Takže takhle podél toho. Já to teďka budu dělat
Nějak zhruba, jo, s tím si pohrajte, samozřejmě to můžete zaoblit, jak jsem říkal. Takhle ho vlastně obtočíte. Tady to dejte trošku dolů, protože samozřejmě se to bude rozmazávat a rozmazalo by se vám i spodek. Takže teď vidíte, když si zmizím tu masku, co to udělalo. Zas tady dám Subtract. A vidíte zase, co to udělalo, jo. Samozřejmě tu masku bych měl udělat blíž, ale je to fakt jenom pro ukázku, takže když to teďka pěkně rozmažu, tak už tam zase nebude, neměl by tam být vidět tolik ten přechod, ale samozřejmě s tím si chce ještě víc pohrát. Jo, takže to je to je zase vlastně nějaký použití na nějakým efektu a podobně. Tohle můžete použít, když třeba barvíte video a chcete prostě jenom třeba určitou část mít obarvenou, tak si to můžete přímo vlastně ten coloring, jo. Zase když já si tady vymažu ten blur a dám si sem třeba color correction curves a nějak si tu fotku upravím a dejme tomu ještě tu masku teda vymažu, takže si tu masku trošku si tu fotku obarvím moc zpátky, moc tmavý zbytečně. Jo, dejme tomu, nebo já to udělám úplně jinak, aby to bylo takhle, aby to bylo pořádně vidět. Takže zase si vezmu pen tool a dejme tomu budu chtít, a nebo si vezmu tady tenhle tvar, já si ho přeměním na ten čtvercový rovnej, takhle to ořežu, jo, a vidíte, půlka je prostě s tou barvou. Já jsem udělal třeba blbý příklad, stačí, takhle to bude vypadat líp. Jo? Takže zase, vidíte vlastně, jak se to dá použít. Samozřejmě zase si tady můžete udělat v tom výřez pomocí té tušky, pokud nechcete takový rovný tvar. Můžete to samozřejmě zase tady rozmazat všechno a podobně. Jo? Takže tohle by bylo asi všecko k maskám, co by se tak mohli běžně používat, a já se s vámi loučím.